Předporodní příprava, ať ve formě kurzů, besed, těhotenského cvičení, těhotenského plavání, dialogů, se stává stále více vyhledávanou a poptávanou službou. Jedná se nejenom o přenos důležitých informací pro těhotnou a rodící ženu, ale jde i o vztah a budování tohoto vztahu těhotné ženy a porodnického personálu. Kurzy probíhají přímo na půdě porodnice, jsou spojeny s exkurzemi prostor porodních pokojů, oddělení šesti nedělí, pokojů standardních i nadstandardních. Tyto ženy pak přicházejí do míst jim dobře známých. Eliminuje se tímto intenzita strachu a úzkosti. Při příjmu a následném pobytu u nás se setkávají s porodními asistentkami, které znají z předporodní přípravy. Tudíž vidí známé tváře, které také přispívají k důvěře. A to vše přispívá ke zdárnému průběhu porodu a spokojenosti všech zúčastněných stran. Přítomnost blízké osoby, což ponejvíce je partner rodičky, je pro nás vítanou osobou, účastnou při tak unikátním životním okamžiku, jako narození miminka bezesporu je. Většina účastníků, která prošla předporodní přípravou, ji posléze hodnotila jako velmi, velmi přínosnou.